jedeme na Selbruky. Krásná spleť Ferrat od A až po E.
Kaži. Já tu sekám jak vole. Vem to rukou. Přilbal to na špičku, hýbe se to, pak tam skočí šipku, vole. Kurva, nám bohu přijde, kurva, kurva, skučovat vlastní šipku. Viděl jsi, jak jsem tě chránil? Jo, viděl jsem. Jsi dobrý.